Naši přátelé z Jugoslávské filmové kroniky nám poslali snímek ze zasedání 9. sjezdu Svazu komunistů Jugoslávie. Na 11 delegátů zastupujících 1 200 000 jugoslávských komunistů jednalo o základních problémech svých národů. Pozdravné telegramy z celé země i ze spřátelené ciziny, vstup desítek mladých lidí do strany ve dnech sjezdu jsou dokladem autority a prestiže Svazu komunistů Jugoslávie doma i v zahraničí. Jednání sjezdu se zúčastnili i veteráni jugoslávského dělnického hnutí, kteří se před 50 lety stali zakladateli Svazu komunistů Jugoslávie. Přítomní byli zástupci 66 komunistických a dělnických stran. Jednání sledovalo 150 zahraničních a na 500 domácích novinářů. Titův projev byl tvůrčím rozborem půlstoletí revolučního úsilí jugoslávských komunistů a jejich současných snah o dobře prosperující samosprávnou socialistickou společnost. Vyznačoval se bezprostředností, nevšední otevřeností a jasností. Tito řekl mimo jiné: Svaz komunistů Jugoslávie vždycky věrně plnil svou internacionální povinnost bez ohledu na to, jaké a kolik obětí ho to stálo. Předsedou Svazu komunistů Jugoslávie byl znovu zvolen Josip Broz Tito. Citujeme z jeho závěrečného projevu. Musíme být pevní, rozvíjet hospodářskou základnu, prohlubovat bratrství a jednotu našich národů a zajišťovat svou obranu. Budeme také usilovat, abychom se zeměmi, s nimiž nejsou naše vztahy právě nejlepší, tyto vztahy nezostřovali, nedávali důvod, aby nás mohli napadat a neoprávněně obviňovat z rozbíjení mezinárodního komunistického hnutí. Od svých vlastních principiálních stanovisek neustoupíme nyní ani v budoucnu. V minulém týdeníku jsme přinesli filmové dokumenty z doby před 30 lety, kdy do naší země vtrhli nacističtí okupanti. Tentokrát jsme toto černé výročí vzpomněli na půdě staroslavného pražského Karolína. O hlubším smyslu událostí z 15. března 1939 hovořil předseda České historické společnosti docent dr. Křen. Mimo jiné řekl: Staleté jistiny se tehdy zhroutily za několik hodin. Národ stál před troskami svého staletého snažení. Ztratil svou svobodu, svůj stát a rozevřela se před ním propast zániku. Nic se však z této hrozivé perspektivy nesplnilo. Po 6 letech okupace se znovu československý stát stal samostatným a suverénním, uznáván celým světem. Pražský hrad 13. března. Prezident republiky Ludvík Svoboda pozval k sobě ve dnech, kdy si připomínáme 20. výročí vzniku prvních JZD, zástupce zemědělských družstev, státních statků a lesních závodů. Pan prezident si měl s mladými zemědělci o čem povídat. Vždyť on sám v době, kdy byl v nemilosti, pracoval v zemědělství. A přiznává, že má venkov opravdu rád. A jeho, zase na oplátku, má rád jak venkov, tak města. Podle toho, jaká byla věnována pozornost japonské hospodářské delegaci, která navštívila Československo, by se dalo říci, že to s hospodářskou spoluprací se zeměmi s rozdílným politickým zřízením míníme vážně. Toto je setkání s představiteli některých našich průmyslových podniků. Japonsko, které má 100 milionů obyvatel, se orientuje na širokou ekonomickou mezinárodní spolupráci. Nemá dostatek surovin jako my, jeho kapitálem je moderní technika a pracovitost lidí. A půjdeme-li na mezinárodní kolbiště jako oni, máme co dohánět. Takhle to vypadalo na přístupových cestách do západního Berlína. Cestovalo se déle než jindy. Na území NDR byly v té době velké manévry vojsk Sovětského svazu a NDR. Američané cvičili ve Šlezvicko-Holštínsku. Diplomatické noty a návštěvy velvyslanců létaly vzduchem. V západním Berlíně protestovala pokroková mládež. A to všechno kvůli velikášskému justamentu, volbám prezidenta Spolkové republiky v západním Berlíně. Volby nakonec proběhly v klidu. Tvrdý boj se rozpoutal jen mezi kandidáty na prezidentský úřad, ministrem obrany Schröderem a ministrem spravedlnosti Heinemannem. Až ve třetím kole po téměř 8-hodinové maratonu vypadl ze hry jen Ovlas Schröder, přívrženec autoritativního státu a tvrdé ruky. Právě jemu se přisuzovalo provokativní uspořádání voleb v západním Berlíně a napětí, které kolem toho vzniklo. Nakonec mu nezbylo, než pogratulovat svému sokovi.
Novým prezidentem Německé spolkové republiky se stal kandidát sociálně demokratické strany dr. Gustav Heinemann. Náš fejeton. 6. března jsme zazvonili u dveří národního umělce Eduarda Kohouta. Mistře, nelékejte se nás. My jsme vám přišli blahopřát k vašim 80. Omyl, madam. Přečtěte si v slovníku jest, že jsem se narodil 1899, čili o 10 let méně. Já nevím, ale kvůli atraktivnosti z toho udělali 80, mě to nevadí. A takže teď sama nevím, co je pravda. Já taky ne. To je vás, přátelé, 1, 2, 3, 4, 5, 6, ale já už jsem zvyklý teď na ty filmaře v bytě. Co mám dělat? Pojďte dál a jste vítáni, ano. Děkujem. Řeknu vám, paní reportérko, nechtějte nikdy žádné jubileum. V posledních dnech, trvalo to 9 dní, jsem vtrhl vždycky 11 filmařů. Ano, dovedete si představit, co mě tady z toho bytu udělali. To byl takový herberg, že moje hospodyně ta se vždycky zděsila, když přišla z práskla ruce a řekla, pro Krista pána. No musím na ní taky vděčně vzpomenout, když je ten Mezinárodní den žen, víte? A tak bych přišel příležitosti, a vy se mě na nic neptáte, a vypadáte tak zvědavě. Já si myslím, že z těch 80 let už teď můžu čekat jenom samý moudrosti bez otázek. Je, ale to je omyl, já nejsem moudrý, víte? Nic, ale musím to vzpomenout, aspoň tedy na svoji maminku, víte, to byla taková jeho česká máma, víte, opravdu báječná. No a jinak, no to jsou příliš rozsáhlé vzpomínky, víte, to nemůžu teď, ale se chcete zeptat na divadlo nějak, že? Na divadlo, správně. Podívejte, já sám chodím velmi rád do divadla a jsem vděčný divák, ale divadlo nesmí nikdy nudit, ne? Je pravda, divadlo má teď mnoho konkurentů, film, televize, rozhlas, ale to nic neznamená. Divadlo je věčné. Divadlo bylo, jest a bude. A taky tak zajímavé někdy, jak herec se ztratí v nějaké roli a celou tu dobu, co studuje tu roli a hraje ji, trošku ztratí vlastní tvář. To si vzpomínám na Lope de Vegu, na Císařova Mima, kde Genesius říká, Genesius je velký herec z tehdejší doby, a říká, já býval příliš zvyklý na masku, teď roztrh jsem ji o smrt, o lásku a pravá tvář mě teprve někde hledá. To je i můj případ.